Buddha a Kristus. Doktor Leopold Procházka. Znovuzrozování. Většině lidí je dogma o přerozování věcí samozřejmou, třeba že se představuje v různých názorech jako stěhování duší, reinkarnace, metempsychóza nebo jako buddhistická palingeneze. Pouze menší části lidstva je dogma to věcí cizí a nepochopitelnou, novou a těžko přijatelnou, nesnad proto, že náboženští učitelé této části lidstva zásadu tu nehlásali, nýbrž, že byla skryta v učení jejich, nebyla původně v plném rozsahu chápána a zmizela později buď zcela, nebo z větší části pro nedostatečný výklad a nepřesnou úpravu exegetického zpracování. Co praví učení o znovuzrozování? Že po smrti život nepřestává, nýbrž v hmotně jiném a přece karmicky totožném tvoru dále pokračuje, přičemž dosavadní jednání tvora nalézá neúmyslnou a přirozenou jakousi odplatu nebo odměnu ve více či méně příznivé objektivaci nového života. Přerozováním uskutečňuje se nezamýšlený, přirozený, nutně morální řád a pořádek světový. Z něho vyplývá i vysvětlení pro přítomný osud tvora. Zdáli se, že jeho život se nad jeho přítomné zásluhy příznivě utváří, jsou toho příčinou dobrá konání z dřívějších životů, jejich dodatečné působení a podobně trpí-li tvor zdánlivě nezaslouženě ve své nynější existenci, děje se tak pro dodatečně se uplatňující zlé činy z dřívějších existencí. Jelikož se během jednoho života nemůže ve většině případů vykonané dobro a spáchané zlo příslušně a zcela vyjádřit a uplatnit, nastává mravní vyrovnání v životě příštím nebo v životech příštích, z čehož následuje snadné vysvětlení daných osudů jednotlivců jako dodatečné působení dřívějších činů. Výňatek z Anguttara Nikájo. Trojího druhu mniši je výsledek činů. Buď důsledkový projev ještě v tomto životě, nebo v příštím životě, nebo v některém z příštích znovuzrození. Učení o znovuzrozování chová v sobě pro obyčejného člověka mravně náboženskou varovnou výzvu, právě tak jako víra v onen svět s jeho odplatami a odměnami. Pro lidi bez názorné zkušenosti je též prozatím vírou v nesmrtelnost, pokud zůstávají zapředení v světské cíle a přesvědčením o mravním řádu světovém, když hlásá závislost osudu tvora na jeho morálních zásluhách. Jelikož zahrnuje ve svůj koloběh všechny tvory i zvířata, připojuje se k evropskému přírodně vědeckému myšlení, podle kterého celý svět organismů vyšel z nejnižších počátků a neuznává žádného základního rozlišení mezi člověkem a zvířetem. V Buddhově i Kristově názoru nemá smrt onoho zničujícího významu, který ji mnohými náhledy bývá připisován. Smrt není koncem života vůbec, nýbrž počátkem života nového. Oba učitelé znají nebe i peklo jako možné oblasti příštího zrození, i když je zdánlivě různě hodnotí. I když mluví Buddha o změně podléhající kamické hodnotě jako podkladu člověka a Kristus o nesmrtelné duši, přece znovuzrozený tvor je identický s předcházejícím v obou případech, ač různý vzhledem k hmotě, v níž se odívá. A mluví-li Buddha o tom, že ani pekelné nebo nebeské stavy nejsou věčného trvání a vypráví-li Kristus o věčnosti života blaženosti nebo zatracení, pak ani v tom není zásadního rozporu, neb vzhledem k poměrně krátkému životu lidskému, možno relativně o věčnosti o něch mimolidských stavů hovořit. Oba velcí učitelé znali ony stavy z vlastní zkušenosti i cestu, která v okamžiku smrti do nich vede, a učili o ní zcela souhlasně, což je pro hledajícího člověka zajisté nejdůležitější.
Praví-li Ježíš Kristus klotru na kříži, amen, pravím tobě, ještě dnes budeš se mnou v ráji? Zdaž není v prohlášení tom vysloveno znovuzrození onoho nešťastníka v jiné formě po jeho smrti? Zdaž, hledíme-li na člověka toho ve smyslu Kristova prohlášení, nepřiznáme mu existenci v budoucnosti a když existence oné pak dosáhl, nepřiznáme mu existenci v minulosti? Zdaž Kristus mluvě o vykoupení člověka v nebi a jeho zatracení v pekle nehlásal očividně zásadu přerozování, což pouze exegeticky nebylo přímo a jasně vyloženo? Zdaž v tvrzení svém, že přišel z hůry, z oblasti Boha Otce, do níž se opět po své bezdejší smrti vrátí, nevyslovil nepokrytě znalost nutnosti přerozování? Zdaž tím nejsou dány tři spolu kauzálně spojené existence, minulá, přítomná a budoucí? A tak vidíme při nepředpojatém uvažování, že ani v tomto zdánlivě snad nejvíce se odlišujícím oboru učení obou myslitelů není vlastně rozdílu zásadního, nýbrž nejvýše odlišnosti vnějšího podání a formy jedné a téže zásady, což ovšem pro podstatu věci je bez důležitosti. Buddha i Kristus mluví o slepých vůdcích slepců a zdá se, že platí prohlášení to všude tam, kde se člověk snaží čistě duchovní věci ovládnout pomocí logicky diskurzivního myšlení. Zdá se být pravděpodobné, že důvěřivý prostý člověk spíše věcem o něm porozumí, nežli sytý farizeus, předspaný světskou moudrostí, který si zabarikádoval cestu svým logicky vydlážděným světovým názorem. Čistě diskurzivní myšlení drží ho pevně v tomto světě jevů. Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich jest království nebeské, praví Kristus. Jsou to oni lidé, kteří ve své prostotě dovedou se oddat víře plným srdcem, aniž podléhají pochybnostem, trapnému hloubání a filozofickým úvahám, což vše překáží bezprostřednímu aktu víry nebo prožití. Vírou nebo důvěrou naplněni sledují rádi a bez přemáhání předpisy a doporučení svých učitelů a mistrů. Tím již třeba nevědomky zušlechťují svoje nitra, oprošťujíce je od nečistot a nastupují cestu k naznačenému cíli. Uvedený citát z Evangelia Kristova byl také předmětem útoku ze strany některých posuzovatelů křesťanského učení. Tvrdí se, že původně zněl blahoslavení chudí, neboť jejich jest království nebeské. Pokud přívrženci Kristova názoru příslušeli výlučně nemajetné třídě a že doplněn byl ve smyslu chudí duchem teprve později, aby necítili se nepříjemně dotčení členové zámožných rodin, přistoupivší mezi tím k víře. Názor ten je podle mého mínění nesprávný, neboť obě verze jsou součástí a výrazem názoru Kristova. Zdaž nezbyla ostatně v evangeliích ještě řada citátů zavrhujících bohatství a majetek, aniž u nich byla provedena podobná koncese majetným třídám? Chudoba ducha anebo prázdnota ducha je v určité souvislosti s meditacemi uváděna již v prastarých indických náboženských pokynech. I buddhismus zná stavy, kdy mnich dosáhne zcela čistou nejvyšší chudobu. Šuňňata, to je prázdnotu, vyprázdnění ducha. Podobně praví Buddha ve sbírce řečí 20, jako obratný zedník nebo jeho pomocník jemným klínem vyhání klín hrubý, tak i mnich má při uchycení jisté představy, při zpřítomnění jisté představy, při níž vznikají mu zlé a nevhodné úvahy, obrazy chtíče, záští a bludu, z představy té získat představu jinou, vhodný obraz.
Pak zmizejí mu zlé a nevhodné úvahy, obrazy chtíče, záští a bludu a rozplývají se. A jelikož je překonal, upevní se mu srdce, uklidní se, sjednotí a zesílí. Prázdnota, chudoba ducha byla prostředkem k prakticky provedené očistě od jakéhokoliv vlivu. I mystik Mr. Eckhart praví o meditujícím mnichu, ač ničeho nechce, ničeho více neví a ničeho více nemá, ani zevně, ani uvnitř. Kristus často prohlašoval: Království Boží jest blízké, připravujte cestu k němu. A lidé mínili, že přijde určitého dne poslední soud a s ním království Boží se vší vnější souhrou, zázraky a divy v otevřené obloze. Avšak slova Kristova třeba jinak chápat, jak již v dřívější kapitole bylo ukázáno. Ovšem je království Boží blízké, podobně i peklo a jim předcházející poslední soud nejsou však vázány na určitý den, nýbrž přicházejí stále a nepřetržitě u každého tvora při jeho smrti. Ovšem je událost ona velmi blízká při uvážení krátkosti života a možnosti smrti každým okamžikem. Je to vyzvání, aby člověk neodkládal spásné činnosti na sobě, neboť neví dne ani hodiny, kdy v okamžiku smrti ocitne se před soudnou stolicí, jež podle jeho činů, vlastně podle jeho vnitřního usměrnění, z něhož činy vyvěrají, ho k dalšímu životu přidělí, buď do nebeské nebo pekelné oblasti. Je lhostejné, že v Kristově učení je soud ten personifikován, kdežto v buddhismu mluví se obrazně o soudu každého individua nad sebou samým. Zásada je tatáž. V Kristově učení volena forma vyhovující mentalitě vyznavačů. Značí, že po smrti nastává nové další zrození podle karmické hodnoty každého jedince. Samozřejmě je učení o znovuzrozování obsaženo i ve Starém zákoně, byť i v skrytější formě nežli v evangeliích, a je opět výklad jeho onen činitel, který nejspíše neuměl nebo nechtěl poukázat k pravému, ale skrytému významu jistých rčení, trvaje na zásadě přesného sedržení původního textu, jemuž z úcty, nedotknutelnosti a pro svrchovanost božského podání neb z jiného důvodu nemělo být člověkem ničeho přidáno. Druhá kniha Mojžíšova. K tomu utvrdil jsem smlouvu svou s nimi, Abrahamem, Izákem a Jakubem, že jim dám zemi kananejskou. Zaslíbená země kananejská je zde království Boží, do něhož jsou Abraham, Izák i Jakub z mrtvých vzkříšeni k vladařství věčnému. První kniha Mojžíšova. Nadto dám tobě i semeni tvému po tobě zemi, v níž to obýváš po hostinu, všecku zemi kananejskou k vladařství věčnému, a budu jejich Bohem. Přerození jsou v jinou dokonalejší formu, umožňující věčný život, kdežto dřívější forma životní je pro svou krátkost činila pouze hosty v zemi kananejské. Druhá kniha Mojžíšova. Nebo já jsem Hospodin Bůh tvůj, Bůh silný, horlivý, navštěvující nepravost otců na synech do 3. i 4. pokolení těch, kteříž nenávidí mne. A činící milosrdenství nad 1000 těmi, kteříž mne milují a ostříhají přikázání mých. O tomto předůležitém výroku bylo již v této knize jednáno. Budíš zde ještě toto uváženo. Otcové činící nepravosti nejsou totožní s oněmi, kteří Hospodina nenávidí, a na jejich synech nepravost prvých otců má být navštívena, ač ovšem otcové páchající nepravosti Hospodinem zavrhované jsou otcové Hospodina nenávidějící, tudíž totožní.
Pravý význam je ten, že lidé nepravost páchající znovuzrozováni jsou jako děti rodičů podobných vlastností na základě karmického zákona, načež důsledky svých nepravostí v těchto špatných znovuzrozeních odpykávají. Druhá kniha Mojžíšova. I řekl Hospodin Mojžíšovi, kdo zřešil proti mne, toho vymaži z knihy své. V den pak navštívení mého navštívím i na nich hřích jejich. Hospodin varuje lid nespravedlivý, žijící proti jeho mravním přikázáním. Ústy Mojžíšovými mluví k lidem a má proto pouze je v patrnosti, pomíjeje objektivace nižšího řádu. Proto trestá-li hříšníky v den navštívení, to je v okamžiku jejich smrti, znovu zrozením v nízkých existencích, jsou vymazáni z knihy jeho. Rčení to je vzorným příkladem pro skrytý význam starého zákona. Zde obsaženy jsou zásady o znovuzrozování na základě skutků, to je karmické hodnoty tvora. Druhá kniha Mojžíšova. Řekl také, nebudeš moci viděti tváře mé, neboť neuzří mne člověk, aby živ zůstal. I to řekl Hospodin, aj místo u mne a staneš na skále. Ovšem neboť přerozením v nebeského tvora získává se teprve schopnost patřičného vnímání duchovních existencí, které člověk v obvyklých životních podmínkách naprosto postrádá. Zařiď, člověče, svoje konání tak, abys byl po své smrti znovu zrozen jako duchovní tvor v nebi Hospodinově a staneš na skále, dlouhý život bude ti údělem. Druhá kniha Mojžíšova. Milosrdenství čině tisícům, odpouštěje nepravost a přestoupení i hřích, a kterýž nikoli neospravedlňuje vinného, navštěvuje nepravost otců na synech a na synech synů do 3. i 4. pokolení. Zde vyslovena zásada, o níž v pozdější kapitole zvláště bude pojednáno, že vykonaná nepravost nemusí za každých okolností nést svého plodu, nýbrž, což ovšem nesnadno a zřídka se stává, pro obrat ve smýšlení, snaze a tendenci, tudíž v celém karmickém charakterovém založení mohou být viny spáchané podle změny přiměřeně smazány. Jiného ospravedlnění viníka není a důsledky jeho karmy dostaví se s neúprosnou přesností v dalším přerozování za nepříznivých podmínek. 5. kniha Mojžíšova. I zvíš, že Hospodin tvůh jest Bůh, Bůh silný a pravdomluvný, ostříhající smlouvy a milosrdenství těm, kteříž ho milují a ostříhají přikázání jeho až do 1000. kolena. 5. kniha Mojžíšova. Všelikého přikázání, kteréž já přikazuji tobě dnes, skutečně ostříhejte, abyste živi byli a rozmnožili se a vešli k dědičnému obdržení země, kterouž s přísahou zaslíbil Hospodin otcům vašim. 1. kniha Královská. Viděl-lis, jak se ponížil Achab před tváří mou? Poněvadž se tak ponížil před tváří mou, neuvedu toho zlého za dnů jeho, ale za dnů syna jeho uvedu to zlé na dům jeho. Ač toto rčení patří spíše do stati o karmě, přece je zde uvedeno jako průkaz, že zlepšení vnitřní hodnoty člověka způsobuje i odpadnutí důsledků dřívějšího konání ze špatného stavu karmy jinak se dostavivších. Syn Achaba však je synem otce svého z doby dřívější, to je přibližně stejného karmického založení. A poněvadž pouze otec Achab před tváří Hospodina se ponížil, to je podle jeho mravního učení nadále se zařídil, syn však ve svých špatných sklonech setrval, bude ovšem nucen svoji sedbu sklízet a nemůže mu být pro spravedlnost otce prominuto. Úsilným rozjímáním může být zde smyslu porozuměno, který těžko lze slovy vyjádřit, a tím i zdánlivě nespravedlivému tvrzení, že mají být hříchy otců na dětech stíhány.
Kniha Kazatel 3. I řekl jsem v srdci svém, budeť Bůh spravedlivého i bezbožného soudit, nebo tam bude čas každému předsevzetí i každému skutku. Řekl jsem v srdci svém o způsobu synů lidských, že jim ukázal Bůh, aby viděli, že jsou podobni hovadům. Případnost synů lidských a případnost hovad jest případnost jednostejná. Jakož umírá ono, tak umírá i on a dýchání jednostejné všichni mají, aniž co napřed má člověk před hovadem. Nebo všechno jest marnost. Obé to jde k místu jednomu. Obé jest z prachu. Obé také zase navracuje se do prachu. Kdo to zná, že duch synů lidských vstupuje vzhůru a duch hovadí, že se stupuje pod zemi. Nebo kdo jej k tomu přivede, aby poznatě mohl to, což jest budoucího po něm. Přezajímavé je zde prohlášení, kterým člověku nepřiznáno zvláštní a odlišné založení od zvířete. Zde prosloven již dávno poznatek světského pozdějšího vědátora přírodospitce a vyslovena potíž, aby lidé poznali, co je vlastně od hovada odlišuje, a těžkost poučení, aby pochopili, že je něco budoucího po nich, co souvisí s duchem lidským nebo duchem hovadím a upravuje příslušné budoucí po nich znovuzrození. Kniha Kazatel 12. A navrátí se prach do země, jakž prvé byl, duch pak navrátí se k Bohu, kterýž jej dal. Kniha Jobova 33. Tedy smiluje se nad ním a dí, vyprost jej, ať nesestoupí do porušení. Oblíbil jsem mzdu vyplacení. I omládne tělo jeho nad dítěcí a navrátí se ke dnům mladosti své. Nebo on podle skutků člověka odplácí a podle toho, jaká jest čí cesta působí, aby to nalézal. Znovuzrození je ovšem jakési dočasné omlazení, neboť probíhá od empirického narození mládím k opětné starobě a smrti u každého tvora. A opět zde zaznívá ze rčení známá již zásada, že znovuzrození stane se formou podle vykonaných skutků, kteréž jsou obrazem karmické hodnoty konajícího tvora, čímž ovšem dostavuje se jakási odplata nebo odměna za jeho činy. Kniha Jobova 36. Neodvrací od spravedlivého očí svých, nýbrž z králi na stolici sází je na věky, i bývají zvýšeni. Žalm 15. Žalm Davidův. Hospodine, kdo bude přebývati v stánku tvém, kdo bydliti bude na hoře svaté tvé. Žalm 16. Nebo nenecháš duše mé v pekle, aniž dopustíš svatému svému viděti porušení. Žalm 24. Kdo vstoupí na horu Hospodinovu a kdo stane na místě svatém jeho. Žalm 49. Ale člověk v slávě netrvá, jsa podobný hovadům, kteráž hynou. Člověk jsa ve cti, neusrozumí-li sobě, bývá učiněn podobný hovadům, kteráž hynou. Zde opět vyslovena zkušenost a přesvědčení, že přerozování člověka nezastavuje se před oblastí zvířat, nýbrž že bývá podle své vnitřní hodnoty a tendence i jako zvíře znovu zrozen. Buddha prohlašuje dokonce, že mnohem více lidí je po své smrti znovu zrozeno v říši zvířat, nežli v říši lidské. Žalm 62. A že tvé, Pane, jest milosrdenství a že ty odplatíš jednomu každému podle skutků jeho. Žalm 90. Tu přivodíš člověka na to, aby setřín byl, říkaje, navraťte se zase, synové ličtí. Izajáš 33. Kdož by z nás mohl obstáti před plamenem věčným? Ten, kterýž chodí v spravedlnosti a mluví pravé věci, kterýž pohrdá ziskem z útisku
kterýž otřásá ruce své, aby darů nepřijímal, kterýž zacpává uši své, aby neslyšel rady o vraždě a zavírá oči své, aby se na zlé nedíval. Ten na vysokých místech přebývati bude, hradové na skalách útočiště jeho, tomu chléb dán bude, vody jeho stálé budou. I stane se, že od nov měsíce do nov měsíce, od soboty do soboty, přicházeti bude všeliké tělo, aby se klanělo přede mnou, pravý Hospodin. A vyjdouce uzří těla mrtvá lidí těch, kteříž se mi zpronevěřili. Nebo červ jejich neumře a oheň jejich neuhasne a budou v ošklivosti všelikému tělu. Ezechiel 37. Protož prorokuj arcijim, tak to praví panovník Hospodin. Aj já otevřu hroby vaše a vyvedu vás z hrobů vašich, lidé můj, a uvedu vás do země izraelské. A nyní buďtež citována rčení Kristova, která hlásají zásadu a skutečnost přerozování. Matouš. Amen, pravím tobě, nevyjdeš odsud, dokud i posledního haléře nenavrátíš. Rčení to je uvedeno při pojednání o karmě. Zde třeba ho opakovat a upozornit na význam z hlediska přerozování. Stavu vnitřného charakteru tvora, to je jeho karmické hodnoty, odpovídá totiž životní objektivace. Pokud je tvor poskvrněn různými vášněmi, chtíči a žádostivostmi po předmětech světa smyslů, bude se stále objektivace ta s každou nastalou empirickou smrtí projevovat v onom touženém světě smyslů, se všemi s tím spojenými důsledky. Pokud není odstraněna i nejmenší skvrna z nitra správným nazíráním, potud není také vyváznutí ze strastiplného a stále se opakujícího znovuzrozování v tomto nedostatečném, pomíjejícném světě. Že dobré a zlé konání přináší odměnu nebo trest, ukázáno jasně v podobenství o pšenici a koukolu. Matouš. A včas žně dím žencům. Vytrhejte nejprv koukol a svažte jej v snopky k spálení, ale pšenici shromažděte do stodoly mé. Ano, karmický stav je podkladem pro novou objektivaci, která zdá se být úmyslně přisouzeným trestem nebo udělenou odměnou za projevené skutky. Výňatek z Anguttara Nikájo 1. Jako mniši zde v indické zemi jenom málo je krásných zahrad, lesů, polí a rybníků a mnohem více úžlabin a srázů, těžce splavných řek, divokých pralesů a nedostižných výšek. Právě tak mniši je pouze málo tvorů na zemi, ale mnohem více ve vodách. A pouze málo tvorů bude po smrti mezi lidmi znovu zrozeno, ale mnohem více mimo lidskou oblast. A je zde pouze málo tvorů moudrých, chápavých a bystrých, schopných porozumění smyslu dobré nebo špatné řeči, ale mnohem více pošetilců, nechápavých a tupých, neschopných porozumění smyslu dobré nebo špatné řeči. A je zde pouze málo tvorů vyzbrojených spásným okem poznání, ale mnohem více zaslepenců a bloudů. A je zde pouze málo tvorů, kteří slyšenou pravdu pamatují, ale mnohem více tvorů, kteří slyšenou pravdu zapomínají. A je zde pouze málo tvorů, kteří pamatované pravdy účel zbadají, ale mnohem více tvorů, kteří pamatované pravdy účel neprozkoumají. A je zde pouze málo tvorů, kteří poznavše učení a výklad podle toho žijí, ale mnohem více tvorů, kteří poznavše učení a výklad podle něho se nespravují. Bude mniši jenom málo tvorů, jako lidé zemřevších, opět jako lidé znovu zrozeno, ale mnohem více tvorů, jako lidé zemřevších, dospěje v pekle a v oblasti zvířecí svého znovuzrození.
Výňatek z příběhu o panu dvacetníku, milionáři. Již od mládí nezapřel pan dvacetník osudového svého zatížení, kterým sám sebe podědil, a jistá bezcitnost a záští zůstaly rysem jeho povahy, jak ovšem ani jinak být nemohlo. A okolnosti a poměry, v nichž vyrůstal, nepřipustili změny v jeho nazírání. Vzdělání jeho bylo mělké, nikdo ho výše nevedl ani nepovzbuzoval, a tak dělo se dále vše jako přirozený a nutný následek určitých příčin. Převzal obchod svého otce při vzniku světové války, již dovedl dokonale ve svůj hmotný prospěch využít. Že za těchto poměrů nebylo ušlechtilosti v jeho povaze, že směr jeho chtění, který byl výrazem jeho charakteru, omezoval se na předměty světa smyslů a opředen byl ještě neblahými vášněmi závisti, nenávisti, sobectví, škodolibosti, požitkářství, lakomství, je přirozené. Jak mělo však při tomto stavu dopadnout jeho příští znovuzrození? Jaký tvor dal se čekat na základě nízkých tužeb a vlastností? Byl nejvyšší čas, aby si pan dvacetník otázku tu položil, neboť blížilo se pomalu stáří a skráně prokvétaly stříbrem. Nebyl však k tomu schopen, ba podobné otázce by ani nebyl porozuměl. Když blížil se okamžik loučení od jeho milionů, připravovala shodou okolností nevypočítatelného dění světového 2 mateřská lůna vhodný materiál pro uchycení jeho vědomí, jeho karmického založení. V příkopu uprášené silnice znásilňoval zhovadilý tulák bludnou žebračku, plnou jedu v srdci proti všemu a všem za všechny utrpěné ústrky a bědy. Představte si tvora, který ze spojení toho měl přijít. Na půdě jednoho domu se spojil kocour s kočkou v aktu věčné plodivosti. Kocour divoký, potulný, žijící krví ptáčat, lupič a vrah pouhý, štítící se světla a bojící se lidí. S kočkou zhýčkanou v blahobytu staré panny, kočkou plnou zmlsanosti, podlého přetváření, licoměrnosti a falše. Představte si tvora, který ze spojení toho měl přijít. Měl poměrně štěstí pan dvacetník, že akt zhovadilosti v příkopu byl dříve dokonán než akt na půdě a že se smrtí si trochu pospíšil. Energie, nenalezší v těle jeho v okamžiku smrti žádného ohlasu, uchytila se na příbuzné jí hmotě v těle žebračky, aby dala vzrůst ubohému sice tvoru, ale přece jen tvoru lidskému. Snad tvor ten shodou okolností přijde přes svou povahovou bídu v poměry, které leccos napraví a zušlechtí v hrozném stavu jeho charakteru, takže třeba po předlouhé době, po přemnohém přerození, postoupí opět na vyšší stupeň vývoje a dodá možnosti k dalšímu stoupání až k nejvyššímu poznání. Nikdo nelitoval pana dvacetníka, nikdo neuronil slzy, když odnášeli jeho rozkládající se zbytky do hrobu. Avšak nenáročné sestře jeho, která mu nezištně dosloužila a oči zatlačila, jejíž nitro bylo prosto nízkých vášní, puklo srdce soustrastí při vroucí modlitbě, aby milosrdný Bůh ušetřil bratra trestu pekelné trýzně. Při její smrti odpoutala se poměrně čistá síla od zhrouceného těla, již náhodou v tomto světě smyslů žádný zárodek okamžitě neodpovídal. I zachytila se v oblasti nižších bytostí nebeských, aby zde ve formě nadlidského tvora dlouhou dobu prodlévala, než železným zákonem pomíjejícnosti forma ta opět zanikne a síla opět nové působiště sama sobě přikáže. A tak se stalo, že ač z jednoho lůna přec daleko se od sebe odloučili bratr a sestra, neb sám sebe přísně soudí zákon karmy, spravedlivě a bez sentimentality. Ovšem, že nestačí pouhá askeze, pouhé přání smyslové pudy potlačit,
pouhé vnější konání, neboť chtíče ty dřímají nejvýše pak jako jiskra pod popelem, aby při nejbližší příležitosti s nezlomenou mocí a prudkostí, třeba teprve v některé z příštích existencí, požárem znovu vybuchly a člověka ovládly. Zde třeba názorného, vnitřně prožitého seznání jejich zhouby, pomíjejícnosti a bezcennosti, aby provždy roztály jako sníh na slunci a vypleněny byly i z kořeny. Volně podaný výňatek z Digha Nikájo. Je-li Kasapo jistý člověk neoblečencem, nespoutancem, pojídačem z ruky a přísně dodržuje postění, však neosvědčil se v ctnosti, myšlení a moudrosti, v sobě neuskutečnil těchto vlastností, pak je dalek správné askeze, je dalek správného mnišství. Dosáhl-li však mnich Kasapo bez záští v srdci svém stavu přání neomezeného dobra všem a vybojoval, uskutečnil a uvědomil si po odstranění bludu své bludu prosté vykoupení mysli, vykoupení moudrostí, pak třeba ho nazvat asketou, pak třeba ho nazvat mnichem. Živí-li se Kasapo jistý člověk bylinami a houbami, divokou rýží a planým žitem, spadaným ovocem, však neosvědčil se v ctnosti, myšlení a moudrosti, v sobě neuskutečnil těchto vlastností, je dalek správné askeze, je dalek správného mnišství. Dosáhl-li však mnich Kasapo bez záští v srdci svém stavu přání neomezeného dobra všem a vybojoval, uskutečnil a uvědomil si po odstranění bludu své bludu prosté vykoupení mysli, vykoupení moudrostí, pak třeba ho nazvat asketou, pak třeba ho nazvat mnichem. Nosí-li Kasapo jistý člověk konopnou košili, halí-li se v hadry, uléhali na zemi, noří-li se každého večera 3krát v lázeň kajícníků, však neosvědčil se v ctnosti, myšlení a moudrosti, v sobě neuskutečnil těchto vlastností, je dalek správné askeze, je dalek správného mnišství. Dosáhl-li však mnich Kasapo bez záští v srdci svém stavu přání neomezeného dobra všem a vybojoval, uskutečnil a uvědomil si po odstranění bludu své bludu prosté vykoupení myslí, vykoupení moudrostí, pak třeba ho nazvat asketou, pak třeba ho nazvat mnichem. Na slova ta pravil Kasapo, nahý kajícník, k Budhovi takto. Těžko je být asketou, Gotamo, těžko je být mnichem. A Buddha odpověděl, pořekadlem stalo se Kasaporčení, těžko je být asketou, těžko je být mnichem. Je-li jistý člověk neoblečencem, nespoutancem, pojídačem z ruky a přísně dodržuje postění, živí-li se jistý člověk bylinami a houbami, divokou rýží a planým žitem, spadaným ovocem, nosí-li jistý člověk konopnou košili, halí-li se v hadry, uléhali na zemi, noří-li se každého večera 3krát v lázeň kajícníků, kdyby mu při tomto způsobu, při tomto kajícném výkonu bylo těžko být asketou a mnichem, nebylo by oprávněno říci, těžko je být asketou, těžko je být mnichem. Neboť toto vše snadno a brzy by mohlo být provedeno otcem rodiny, nebo synem otce rodiny, až dolů k děvečce ze stáje. Budíš tedy, chci být neoblečený, nespoutaný, z ruky pojídat a přísně se postit? Budíš tedy, chci se živit bylinami a houbami, divokou rýží a planým žitem, spadaným ovocem? Budíš tedy, chci nosit konopnou košili, halit se v hadry, uléhat na zemi, nořit se každého večera 3krát v lázeň kajícníků. Jelikož však Kasapo pro jiný způsob, než je tento, pro jiné kajícné výkony je těžko být asketou, těžko být mnichem, proto je oprávněno rčení, těžko je být asketou, těžko je být mnichem.
Teprve když dosáhl mnich Kasapo bez záští v srdci svém stavu přání neomezeného dobra všem a vybojoval, uskutečnil a uvědomil si po odstranění bludu své bluduprosté vykoupení myslí, vykoupení moudrostí, pak třeba ho nazvat asketou, pak třeba ho nazvat mnichem. Matouš. Ježíš pak řekl jim: Amen, pravím vám, že vy, kteří jste mě následovali v druhém narození, když se posadí Syn člověka na trůnu velebnosti své, sednete i vy na 12 trůních, soudíce 12 pokolení izraelské. Zde je jasně mluveno o druhém narození a sice jako o znovuzrození v lepších životních podmínkách v oblasti duchovních tvorů. Matouš. Dí tedy král těm, kteříž na pravici jeho budou. Pojďte, požehnaní Otce mého, dědičně vládněte královstvím, vám připraveným od ustanovení světa. I půjdou ti to do trápení věčného, ale spravedliví do života věčného. V tomto rčení možno vidět, jaký je pravý skrytý význam země zaslíbené, země dědičné, země kananejské, jak je používán již ve Starém zákonu. Přerození děje se podle skutků, to je podle karmického založení tvora, přičemž nízké objektivace jsou spojeny s nepříznivými, vyšší objektivace pak s příznivými podmínkami životními, což se jeví být trestem a odměnou vykonaných činů. Matouš. Potom i těm na levici dí, jděte ode mě, zlořečení, do ohně věčného, kterýž jest připraven ďáblu i andělům jeho. Marek. A horšila-li by tě ruka tvá, utni ji. Lépe je tobě bezrukému vyjíti do života, nežli obě ruce majícímu jíti do pekla v ten oheň neuhasitelný, kdež červ jejich neumírá a oheň nehasne. A odpovídaje Ježíš, řekl jim: Zdališ ne, proto bloudíte, že neznáte písem ani moci Boží? Nebo když vstanou z mrtvých, nebudou se ženit ani vdávat, ale budou jako andělé nebeští. O mrtvých pak, že mají vstáti. Zdališ jste nečetli v knize Mojžíšově, kterak v keři promluvil k němu Bůh, řka: Já jsem Bůh Abrahamův a Bůh Izákův a Bůh Jákobův. Týž názor nalézt lze v Talmudu, podle něhož v království Božím není jídla ani pití, ani šplození. Jan 3. Odpověděl Ježíš a řekl jemu: Amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo znovu, nemůže vidět království Božího. Řekl jemu Nikodém: Kterakž může člověk narodit se, starý sa? Zdali může podruhé v život matky své výjiti a narodit se? Odpověděl Ježíš: Amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže výjiti do království Božího. Což se narodilo z těla, tělo jest, a což se narodilo z ducha, duch jest. Nedivíš se, že jsem řekl tobě: musíte se znovu zroditi. Vítr kam chce věje a hlas jeho slyšíš, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. Tak jest každý, kdo se z ducha narodil. Jan 3. Aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. V slovech Kristových o nutnosti znovuzrození mohl by být viděn přerod duchovní, totiž změna v nazírání jednoho a téhož individua v jednom a témže životě, a nikoli v znovuzrození v pravém slova smyslu. Avšak Kristus mluví o předchozím zrození i o budoucím zrození. Tudíž, včetně současné existence, o 3 existencích za sebou následujících, když praví, že nevíme, odkud vítr přichází a kam jde, jakž i každý, kdo se z ducha narodil.
Sám sebe zná také ve 3 existencích, praví-li, že přišel z hůry a po vezdejším životě vrátí se opět k Bohu Otci zpět. Člověk žne odplatu za své dobré konání, zušlechťuje zároveň své nitro a činí se schopným příštího zrození v životě věčném. S ušlechťováním tím rozsívá dobré semeno, žije šťasten a v radosti a sklidí žeň své spravedlivosti i v příštím životě. Ovšem jsou tato kauzálně spojená a za sebou následující individua tělesně různá, ale jsou táž v karmické hodnotě a v uskutečňujících se tendencích. Tato slova Kristova jsou jasným osvědčením toho, že znal palingenetický způsob přerozování, kde za sebou následující individua jsou tatáž a přece různá. Praví-li, že jiní pracovali a vy jste v jejich práce vešli, ukazuje k duchovnímu dědictví, kteréž fyzicky myšleno jiné individuum nahromadilo a zanechalo, neboť duchovně v pokračování jednoho a téhož karmického proudu životního jsou individua za sebou následující totožná. Život v objektivaci nebeské nazývá Kristus věčným proto, že je svým nesmírným trváním v porovnání s poměrně kratičkým životem lidským životem relativně věčným. Jan 6. Nebo jsem sestoupil z nebe, ne abych učinil vůli svou, ale vůli toho, kterýž mne poslal. A tatoť jest vůle toho, kterýž mne poslal, aby každý, kdož vidí syna a věří v něho, měl život věčný. A já jej vzkřísím v den nejposlednější. I reptali Židé na něho, že řekl, já jsem chléb ten, kterýž jsem z nebe sestoupil. A pravili, zdališ tento není Ježíš, syn Josefův, jehož my otce i matku známe? Kterak pak dí tento z nebe jsem sestoupil? Kdož jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný, a já jej vzkřísím v nejposlednější den. To je v nejposlednější den jeho života. Duch jest, kterýž obživuje, tělo nic neprospívá. Slova, kteráž já mluvím vám, duch jsou a život jsou. Jan 8. Tedy řekl jim Ježíš, byť Bůh Otec váš byl, milovali byste mne, nebo já jsem z Boha pošel a přišel jsem, aniž jsem sám od sebe přišel, ale on mne poslal. Abraham, otec váš, veselil se, aby viděl den můj, i viděl a radoval se. Tedy řekli jemu Židé, 50 let ještě nemáš a Abrahama jsi viděl. Řekl jim Ježíš, amen, amen pravím vám, prvé nežli Abraham byl, já jsem. Abraham totiž v nebi Boha Otce po své smrti znovu zrozen, viděl znovu zrození Kristovo v pozemské objektivaci. Praví-li Kristus prvé nežli Abraham byl, já jsem, míní tím, že za života Abrahama jako fyzického jevu existoval již dávno předtím karmický proces v nebi Boha Otce, který později objektivací jako Kristus na zemi se projevil. Jan 11. Řekl jí Ježíš, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, byť pak i umřel, živ bude. Jan 12. Amen, amen pravím vám, zrno pšeničné padna v zemi, neumřeli, ono samo zůstane a pakliť umře, mnohý užitek přinese. Zde přirovnáván proces životní k životu rostliny a uznávána palingeneze jeho zákonem. Zrno jako individuum zmírá, zaniká, aby zrnu dalo život individu témuž a přece jinému. Kristus uznává tudíž také pravým podkladem individua jeho karmickou hodnotu, jejímž pouhým projevem je fyzické tělo. Jan 13. Dí jemu Petr, nebudeš ty míti noh mých na věky.
Odpověděl jemu Ježíš: Neumyji-li tebe, nebudeš mít dílu se mnou. Jan 13. Dí mu Šimon Petr: Pane, kam jdeš? Odpověděl mu Ježíš: Kam jdu, nemůžeš ty nyní jít za mnou, ale půjdeš potom. Jan 16. Vyšel jsem od Otce a přišel jsem na svět a opět opouštím svět a jdu k Otci. Jak již dříve řečeno, mluví a prohlašuje zde jasně Kristus o svých 3 za sebou následujících existencích. Jan 17. A nyní oslaviš ty mne, Otče, u sebe samého tou slávou, kterouž jsem měl u tebe, prve nežli svět byl. Ve rčení tom nalézáme již zmíněné oprávnění pro slova Kristova: Amen, amen pravím vám, prvé nežli Abraham byl, já jsem. Jan 17. Otče, kteráž si mi dal, chciť, kdež jsem já, aby i oni byli se mnou, aby hleděli na slávu mou, kterou jsi mi dal, neboť jsi mne miloval před ustanovením světa. První epištola svatého Pavla ke Korinským. Věrný je Bůh, skrze něhož povolání jste k účastenství Syna jeho Jezu Krista, Pána našeho. Ale řekne někdo: Kterakž vstanou mrtví, v jakém pak těle přijdou? O nemoudrý, to, což ty rozsíváš, nebývá obživeno, leč umře. A což rozsíváš, ne to tělo, kteréž potom zroste, rozsíváš, ale holé zrno, jaké se trefí, pšenice neb kteréžkoliv jiné. Bůh pak dává jemu tělo, jak ráčí, a jednomu každému z těch semen jeho vlastní tělo. Ne každé tělo je jedno stejné tělo, ale jiné zajisté tělo lidské, jiné pak tělo hovadí, jiné pak rybí a jiné ptačí. A jsou těla nebeská a jsou těla zemská, ale jiná jest zajisté sláva nebeských a jiná zemských. Rozsívá se tělo tělesné, vstane tělo duchovní. Je tělo tělesné, je i duchovní tělo. Tak i psáno jest: Učiněn jest první člověk Adam v duši živou, ale ten poslední Adam v ducha obživujícího. Však ne nejprve duchovní, ale tělesné, potom duchovní. První člověk ze země zemský, druhý člověk sám Pán z nebe. Co člověk během života svého rozsívá, je formováním a úpravou jeho nitra v určitou karmickou hodnotu. I když člověk klesl během svého života pod úroveň lidskou a jeví charakteristické rysy zvířecí, zůstává během svého přítomného života člověkem, ale po jeho smrti nastává charakteru odpovídající znovuzrození. Dobré nebo špatné, karma zbývající po smrti individua chápe se podle své podstaty, svého charakteru, svých přání a chtíčů takového připraveného lůna mateřského, které zrodit může individuum mu odpovídající. Nová objektivace probíhá podle rčení toho jak ve světě zvířat, tak ve světlých světech nadlidských. Tvor prodělává vývoj fyzický duchovním zušlechťováním od nízké, zcela materiálně založené objektivace až k duchovním jemným zhmotněním v takzvaných nebesích. První epištola svatého Pavla ke Korinským. Aj tajemství vám pravím. Ne zajisté všichni zesneme, ale všichni proměněni budeme. Musí zajisté toto porušitelné tělo obléci neporušitelnost a smrtelné toto obléci nesmrtelnost. Epištola svatého Pavla k Filipenským. Kterýž promění tělo naše ponížené, aby bylo podobné k tělu slávy jeho, podle mocnosti tvé, kterouž mocen jest i všecky věci podmaniti sobě. Epištola svatého Pavla k Titovi.
ale podle milosrdenství svého spasil nás skrze obmytí druhého narození. Skutkové svatých apoštolů. Nebo nenecháš duše mé v pekle, aniž dáš vidět svatému svému porušení. To předzvěděv mluvil o vzkříšení Kristovu, že není opuštěna duše jeho v pekle, ani tělo jeho vidělo porušení. Zjevení svatého Jana. Kdož zvítězí, dám jemu sedět sebou na trůnu svém, jako i já zvítězil jsem a sedím s Otcem svým na trůnu jeho. Z Anguttara Nikájo. Jednou odebral se ctihodný Ananda k Buddhovi, úctivě ho pozdravil a stranou usedl. A Buddha takto k němu promluvil. Naprosto třeba pomíjet, pravím, Anando, zlé skutky v činech, slovech a myšlenkách. Chová-li se však přece, pane, člověk pomíjení hodným způsobem tím, jaký trest lze očekávat. Člověk onen činí sám sobě výčitky. Rozumní lidé ho kárají, špatná pověst se o něm šíří, neklidnou smrtí zmírá. Při rozpadu těla, po smrti, znovu zrodí se na scestí, na stopě strasti, v zavržené oblasti, v pekelném světě. Naprosto třeba konat, pravím, Anando, dobré skutky v činech, slovech a myšlenkách. Chová-li se však, pane, člověk doporučení hodným způsobem tím, jakou odměnu lze očekávat. Člověk onen je bez výčitek svědomí. Rozumní lidé ho chválí, dobrá pověst se o něm šíří, klidnou smrtí zmírá. Při rozpadu těla, po smrti, znovu zrodí se na šťastné stopě v nebeské oblasti. Nebe a peklo, Anguttara Nikájo. U koho mniši možno nalézti 6 podmínek, ten dospěje podle svých skutků v pekelnou oblast. Vraždu, krádež, pohlavní přečin, lež, zlý názor a falešné poznání. U koho však mniši možno zjistit 6 podmínek, ten dospěje podle skutků svých v nebeskou oblast. Zavržení zabíjení, krádeže, pohlavního přečinu, lži, beznáročnost a správné poznání.